Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak vypnout notifikace na vašem iPhoneu. Jako první krok ve vašem iPhoneu vybereme nastavení, v nastavení následně vybereme položku oznámení. Nyní jsme přesměrováni do nastavení oznámení, zde můžeme vidět všechny aplikace, které nám posílají nějaká oznámení, takže pokud chceme vypnout například aplikaci Messenger, klikneme na ní a přejdeme do jejího detailu. Jsme přesměrováni do detailu aplikace Messenger, kde už nastavujeme jednotlivá oznámení pro právě tuto aplikaci. Takže v horní části můžeme kompletně všechna oznámení vypnout. Pokud máme takto oznámení vypnutá, nebude už se nám na displeji zobrazovat žádné upozornění na příchozí zprávy a nebudeme slyšet ani žádný zvuk, když nám zpráva přijde. Dále si můžeme nastavit různé druhy upozornění. Můžeme si u aplikace například vypnout jenom zvuk, takže nás nebude ničím rušit, ale když se podíváme na telefon, tak uvidíme, že nám někdo psal. Dále si zde můžeme nastavit, jestli na našem displeji chceme zobrazovat daná oznámení, takže jestli máme například zamčený telefon, můžeme si zde nastavit, jestli uvidíme dané oznámení. Pokud oznámení vidět nechceme, jednoduše ho vypneme odškrtnutím možnosti při uzamčení. Takto jednoduše si můžeme nastavovat oznámení u všech aplikací, aby nás případně dané oznámení nerušily a nerozptylovaly. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak si vypnout nebo nastavit oznámení na iPhoneu, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.